Tomáši, navázala dnes Slavia na ten dobrý druhý poločas ve Zlíně? Já si myslím, že jo, protože ten Zlín se nám za stolik nepovedl, naštěstí se povedl tříbodově a dneska si myslím, že už jsme to zvedli a když budeme hrát takhle, tak se to budeme zlepšovat a takhle si myslím, že se chceme představovat. Po konci přípravy hráči hodně mluvili o tom, že byli unavení, že byli uběhaní, že ještě cítili tu přípravu. Tak podařilo se to teď už setřást, protože dnes jste byli hodně aktivní, dali jste hodně gólů. Jo, věřím, že jo, protože jsme viděli první poločas, tak tam byl samý pohyb, byla velká aktivita, každý chtěl hrát a takhle to má být. Vlastně i zaslouženě mohlo to být i víc do poločasu a ten první poločas byl vynikající, tak z toho se musíme odrazit. Tady v Teplicím se vám hodně daří, dali jste jim dvakrát tři góly, dnes dokonce pět. Tak je to takový váš oblíbený soupeř, nebo lépe řečeno oblíbený stadion? Jo, říkali jsme si to vlastně, že poslední zápasy se nám tady hodně povedly a že na to chceme navázat. A když se už nám to povedlo vlastně 3-0 v půli, jenom jsme nechtěli polevit, chvíli tam bylo takové přibrždění, ale naštěstí jsme to ještě zvedli a myslím si, že jestli to také bude pokračovat, tak znova pojedeme rádi do Teplic. Děkuju za rozhovor. Já taky, díky.